Ahoj, jsem Jakub, jsme teď zase u dalšího poněkud netradičního videa. Tentokrát jsme přímo u našeho dodavatele, u Partizánu. Jak vidíte za mnou, mají výběr kamer a spousty dalších věcí k zabezpečení. Nicméně dneska jsme tu kvůli tomu, aby jsme se podívali, jak funguje nový Partizán STD terminál. Což je terminál, který umí spoustu zajímavých věcí. Vydržte až do konce videa a dozvíte se všechno a možná ještě mnohem víc. Jsem Jakub, a tohle je další video ze série, kdy vám ukazujeme, jak zabezpečit vaši nemovitost, firmu nebo cokoliv dalšího. Tak, Partizán Terminál STD. K čemu vlastně tohle stojí? k čemu to můžete použít? Primárně vás to bude zajímat v případě, že potřebujete vyřešit vstup do vašeho objektu, ať už se týká třeba, já nevím, teďko velká poptávka byla od různých obchodních center nebo hobby marketů, jako byl třeba Hornbach. V minulý rok, v době, kdy zuřil covid v plný svojí síle, tak byl velký zájem ze strany škol. Právě díky tomu, že kromě toho, že to umí počítat lidi, kteří vám přichází do vašeho objektu, můžete tam je, má to i rozpoznávání obličeje. A kromě toho, že to rozpozná i obličej, dokáže to poznat i teplotu, což se vlastně i za chvilku ukážeme. Nicméně jedná se o to, když máte uzavřený prostor, do kterého můžete pustit jenom určitý počet lidí. Tohle je věc, která vám to dokáže značně ulehčit a všechno, co k tomu potřebujete, je vlastně jenom tady tenhle ten stroj a ještě druhý po případě a počítač. Díky tomuhle můžete mít pod kontrolou, kolik lidí vám přichází do vašeho objektu, kdo vám tam přichází a hlavně máte přesně uložený log, kde, se, kde máte přehled o tom, kdo kdy přišel Šel, jakou měl teplotu, tudíž dokážete odhadnout i to, jestli byl zdravý a nebo ne. Tak, co se týká technických parametrů, tak tady terminál, jak tady nahoře můžete vidět, je vyvojen kamerou, je tady i právě přísvit kvůli tomu, že může jít někde ve tmavší chodbě, nebo prostě co vás takhle napadne, a samozřejmě je vybaven i reproduktorem. Všechny ty zajímavé věci se ale odehrávají vevnitř, kde je právě technologie, která dovede rozpoznat teplotu, obličej a všechny další věci. Tady koukám teď do datasheetu, kde je vzdálenost rozpoznání obličeje na vzdálenost menší jak 3 metry. Dokáže to rozpoznat obličej s přesností na 98%, stejně tak i s teplotou. A co se týká dalších věcí, dokonce to dokáže rozpoznat jestli člověk, který k vám vstupuje, má na sobě masku, po případě roušku nebo něco podobného. Co se týká měření teploty, tak to udělá na vzdálenost menší jak jeden metr a přesnost měření je v rozmezí 3 desetin stupně. Co, co se konektivity týká, tak nemá ten terminál Wi-Fi, nicméně zvládá fungovat autonomně i bez připojení k internetu. Potom tam funguje funkce rozpoznávání zakrytí obličeje, dokáže to v případě, že je to připojené třeba na nějaký turniket nebo něco takového, dál počítat lidi, dokáže to pouštět, po případě vypouštět lidi z vašeho objektu. Nicméně je lepší to mít připojené k internetu, připojujete se tam klasickým LAN konektorem a hlavně po připojení k internetu a spolupráci s počítačem můžete využívat i dalších pokročilých funkcí, jako je třeba již zmíněný rozpoznávání obličeje a spousta dalších věcí. Protože díky programu je to pak schopný ten terminál si z databáze vytáhnout to, co potřebuje. Ať už jsou třeba fotky vašich zaměstnanců nebo čehokoliv dalšího. A když už jsme nakousli další ovládání a další prvky, které se k terminálu dají připojit, tak za zmínkou stojí i tady úplně teďko nový prototyp. Je to ještě teď ve stádiu vývoje, nemá to ještě vymyšlený a hotový zadní kryt. Nicméně je to čtečka QR kódu. To třeba v případě, že chcete pouštět lidi, dejme tomu třeba do divadla, stačí, aby měli na vstupence nějaký QR kód, přiložíte, terminál vás pustí dovnitř. Nemusíte řešit nic dalšího, je to celý kompletně bezdotykový. Což, nás, jak nás minulý rok naučil, je něco, co se docela hodí. Další výhodou tady terminálu STD tak je komunikace a spolupráce i z výrobky třetích stran. Takže pokud máte terminál tady od Partizánu a třeba magnet ve vašich dveří, po případě turniket nebo jakékoliv, tady koukám na stěně, další kódovací zařízení, můžete ho použít a bude vám fungovat tak, jak jste doteď zvyklí. A to se týká i různých čipových karet a různých dalších zařízení. A teď, abyste si udělali tak nějak představu o tom, jak to funguje a jak vypadá i ten program, který k tomu používáme, tak tady za mnou můžete vidět na televizi statistiku. Je vidět, že to počítá příchozí lidi, lidi i odchozí. Tady je vidět, kolik lidí je právě tečko ve vašem prostoru a tady, kolik lidí jste zachytili s abnormální teplotou. A jak vidno, funguje to úplně jednoduše. Vlastně stačí jenom načíst váš obličej tady dole ve vstupním terminálu. Teplota normální. Řekne nám to, že teplota je normální. Vidíme, že naskočilo další číslo. Je tam o jednoho člověka víc. Ve vnitř prostoru už není devět lidí, ale je tam deset. A teďko při odchodu můžeme opět naskenovat obličej. Teplota normální. Vidíme, že teplotu mám stále normální a změnil se počet lidí. Už jich tam nemáme 10, máme jich tam 9 a tady je vidět, kdo byl poslední příchozí a poslední odchozí. Tohle byla teda terminál STD od Partizánu. Jak vidíte za mnou, Partizán prodává i spoustu dalších zajímavých věcí, takže v případě, že byste něco od nich potřebovali, neváhejte se na nás obrátit a uvidíme se v dalším videu.